Plné náměstí návštěvníků přivítalo uplynulou sobotu v historickém centru východočeské metropole opět po roce královnu Elišku. Atraktivní průvod historickým centrem přilákal na slavnosti královny Elišky stovky návštěvníků. Během celého dne bylo možné na několika scénách rozmístěných v historickém centru sledovat vystoupení hudebníků, tanečníků, kejklířů či komediantů. Ve stáncích prodejci nabízeli i ručně vyráběné suvenýry. Rolničky, náramky, různé dřevěné zbraně pro děti a tak. A je to všechno ruční výroba? Je to ruční výroba, stopro. V Žižkových sadech si na své přišly děti, kde pro ně byly připraveny netradiční hry soutěže a vyzkoušet si mohli i tento kotrmelčák. V podstatě jsou to kotrmelce, to dělá jo, jenom dopředu, dozadu. A my vždycky říkáme, že to je z Turecka a v Turecku to bylo mučící nástroj. V Sovětském svazu na tom trénovali Gagarina a až tady v Čechách je to zábavní atrakce. Akce trvala až do pozdních večerních hodin a zakončena byla ohňostrojem.